vole, ty vole. Mě prosím tě taky nejdeš čtvrtku a Co kam? to bylo pro mě jenom takhle trošku. Ježiš, tak ty vole, to jsem tě mohla točit to celý. Ale já jsem vlastně dělal skleničku. To se natáčí. Natáčí mě od naveho. Já hodně s tím jabkem, ty místo dosud, ty. No, ať si natočí v vole. Michal je konečně člověk, co má rozum, vole, co má rád na nechtě. Tam hlavě se není, Ty schod, ty debile. tam nemá, jestli fotí, je to není blesk. To je co vytváří. To je romantický video, kde pojedeme jazyky. Já se dělám tak. Ty jsi chlastáš, jo? Ne, já nechci klasat. Právě to, máš větší obraz. Mám právě úplně hodně málo, takhle ani nekončím práci. No teď Soňu, to ví, jak je svévolný. Michal jsem byl neuslyšel. Soňa Bečevá, máš to nečekám. Se nehodí vůbec. To se hodí. Až do večera. To oceňovat. Tam ještě chybí jedno slovo aspoň. To si to vem, tam udělá reklamu. Michal udělá reklamu na pizzu. Je nejvyšší pizza jako doma, no? Co to říkal jmenovat? Pizza Lampa milá jako doma, nebo to říkal. Já se, prosím. To je